Péťa avizuje velkou rybu, tak jsme na to zvědaví. To byl ten z dálky? No ale ne ten můj nához. Ještě nějaký. Peterka, jeho zdolávačka. Ty vole. Tam to šťátky bylo. Tam byla třeš, vole. Jenomže my chytáme až to tak do konce, vole. S tím on nepočítá právě. Nezáleží, kolik nachytáš teď, vole. Může třeba zítra, vole, přeto tak odjezdem, vole, přijít hezká. A víš, že já to umím. Já taky, vole. A P taky. Minulé taky jsme to bálili věci, vole, jako tak 75, vole. Už jsem ani nečekal, že tam to baví s ním, vole. A já jsem viděl... Měl přesně takovýhle záběr i měl tam, ty vole. Pomalinku. A já jsem na to koukal, já jsem seděl tamhle na židli. Já jsem jenom slyšel, jak to píplo a pomalu to, já jsem to viděl. On to tady jakoby pomalu houpal, nahoru dolů. No. Žádnej zbrklej záběr. Co tam špůjš tu prdel, vole, kdyby si čekal na nějaký zásunu, vole. Jak je ještě daleko? No, ještě daleko. Kdyby se ti motal, tak měl třeba návej tam, vole. No, tam byste to měli lepší, to podebrání. A měl i do prostoru, aby se ti nezamotal do prutí, víš. Ale záleží to na sobě, že jo. Jsem, vole, ale ten tady bude dělat bordel, jak je to mělký. A už máš šokáč, viď? Má, no. Už má blástra. Ale dělá taky ty pičo. Hezký, ty vole. Pěknej. Ty pičo, čum tu siluetu. Koukám. Má přes 70. Má okolo 80. Už zjistil. Už zjistil, no. Už zjistil břeh. Tady je nevýhoda, že to, no. Kdybych měl, víš co, kdybych gumáky měl, tak vlezu ho podobem tam zoubky, no. Hele, to ještě bude chviličku trvat, možná běž a na ten sak namoč. To bude ještě chvilku trvat, než ho navede. To vypadá na pěknou rybu. Ne, jenom buď podložku, anebo jenom sák a naber do ní vodu. Ono to do ní vyteče. Já doufám, že se mu nevyřízne. Ty vole, pěkný. Vypadá dobře. Hlavně v klídku, no. To je Bernardeta. Bernardeta na lkáčka. Ty vole, ty pičo. Tak ten má přes 8 pětek. No tak hlavně šup. No, kam to jde? Pojď, Peťo. Ty pičo. Pojď, kámo, pojď. Ty
Prosím, kámo. Ne, nespěchej, nespěchej, nespěchej. Kaviárek nesklamal. Pájo, udělej mu radost a vlez tam. Obětuj boty. Kdybych chtěl ty krosky, tak bych tam vlesl, ale... Tak hele, já tam to, čekej. Ha? Vem to, vem to. Ty vole, to bude na piču to, ty vole. Ano, kde jsi, ty vole. Ty jsi udělal dobrou vizitku před Vencou. Moby Dick! Tak se pojď kouknout. Kámo. Tak pojď, vole. Ty vole, naleznou ty vody, ty vole. Ty ještě boty máš, vole. Skopek si, koukáš na to, jo? Pičo, to máš furt síly dost. To bude jednoduché. O tom nevidím. To není dobrý, to trvá to tak dlouho moc. No. Pojď. Já vždycky dostávám kapady na druhou stranu. Stačil metr, ty vole. Taky ale kouzel krásný pohled. No, jakmile to klouže, tak... Já si tady moc řvát, vole. To není borovaný. Pičo. Ty pičo, ten má dobrou ploutev, ty vole. Rybická sezóna. Teď ho musíš dát. Jo! Je tam! Pičo. Jo. Kamaráde, ten má přes 90. Tak 90 má. Čím se ho to stopuje teď? To nebo mám to točit furt? Pičo, to je ryba. Ten má přes 90. Jo! Jo! Je tam? Jo. Ty pičo. Normálně vyndej ten kříž, ne, vole. Vezmeš ho z toho, vole. Ty pičo. Ale. Ať to držet budu, ať to nesklouzne. Zvedni ho, no, zvedni ho. No, kamaráde, ještě se za ní nerval, to je za kůžičku. Z krajíčku, co? To víš. Ty vole, hlavně ti neuteče, kámo. Kamaráde, fotky, uděláme videjko, pěkně jak vypouštíme. Teda ty, jak vypouštíš. Mě pouštěl celý včerejšek, bylo toho musí stačit. Jo. Tak ho asi vyhákni z toho náď, ho vezmeš za to. To se ti ponese líp, hele, tyjo. No, ho namotáš pěkně a super. Tyjo, krásná ryba, ty pičo. Peťo, tak se hezky připrav, se rozcvič, vole. No, ten by asi nešel blíž, ale tyba, ten by se držel furt tam, tyba. No, já jsem to viděl. Jako byl tady fakt chvilku a pak absolutně nic, vole. To nešlo pak, vole.
se starat o rybu, já toho doma. Ty píčo, tak ten 9-5 má kam. A jestli ne, tak mu nebude chybět málo. No tak se pojď kouknout ty. Tady máme plotici jednu takovou. No. Takovou menší plotičku, no. Co si flence? Káš? Ty píčo, pěkný, no. Ten má tak 80. O, 90 asi nemá. Počkej, ho nejdřív změř. Dejte pod tu síť pryč. A nebo si ho váš, jdeš? No, tak podem tačí. Nejdřív udělejte fotky, ne? Vem si ho do ruky, já tě ještě natočím chviličku. Počkej, kámo. Počkej, nedělí ven. Ne. Ještě pořádná ryba. Ono je to tam dost mělký.